Dobrý den, dámy a pánové. Dneska tu máme Minecraft hororové video, ale už jsem něco slyšel. Dobře, nebudeme si toho všímat. Vzal jsem si i bonusovou truhlu, protože bude to hodně těžký, takže doufám, že aspoň pár dnů vydržím. Ty vody. Mám moc na zbraně, takže by to mělo být trošku lehčí. Tohle jeskyně. No nic, dám si knížku. Tak, krásně, craftím si pár dřeva. No tak, teď crafting table. Prostě... I see you. Kdo na mě mluví? Mám zbraň tady. Tak tohle video nezačíná úplně pěkně, no nic. Asi bych si šel natěžit domeček, radši budu pod zbraní. Ok, chtěl by to nějakou vesnici, to jako... Kamennou sekeru mám i. Tak já tady domů nějaký kravičky zabiju, protože ty se hodějí. Chcípni! Kriste, pane, na nebesích! Co se děje? Co se děje, dámy a pánové? Co to bylo za zvuk? To není v Minecraftu, pokud vím. To rozhodně není v Minecraftu. Ježiši. Jinak dejte like a odběr se zvonečkem. Nemusíte se zvonečkem, ale fakt... Náš cíl je 1000 odběratelů, takže neváhejte, dejte like a odběr a my se tady jdeme vrhnout. 8 kůže, no. Krás, a teď se budu cítit bezpečnějc. Nádhera. Tak. No, kde máme slunce? Skoro asi v půlce! Co to sakra... Zkoušíme tady pistol. Ty vogy docela... Tady bych si někde udělal takový... Prostě v nějaký skále nějaký domeček zatím. Cípni, nechci do kejvky. Tak, žička. Tak, jdeme se porozhlídnout. Villager outpost. Ok, tak tam teď asi radši nepůjdu. A někde tady se ubydlím poblíž. Viděl bych to potom možná někdy jít a já se teď budu zabydlet. Takže. Tak, mám i nějaký torčky, takže v chillu. Kdo chodí? Dámy a pánové, slyšeli jste to? Jasný. Proč mám semínko pšenice? OK. To je trošku divný. Dobře. Normálně si tady natěžíme nějaký tady uhlí. Úplně v chillu.
zatím jako není to žádná nádhera, ale nedá se svítit. Zatím se nedějou moc divný věci, jenom no. Tady mě někdo straší. Ale zatím jsme nikoho neviděli, což jako je v něčem dobrý i v něčem špatný. OK, to jsem trošku zakřik. Tak, krása. Chtěl by to možná rychle dojít pro nějaký ovečky, abych se mohl vyspat. Jsou tady někde ovce? Tady vidím zrovna, heleď. Krása. A teď bych asi šel těžit. Nic jiného nám tady teď nezbývá. Hej, kde jsem měl jdu? Tady. Takže radši se zastavíme tady. Máme tady vyšší strop. Když už jsme v tom. Tak, krása. Chtěl by to možná nějaký i okno, abych tady viděl ty monstra. Já bych zkusil v noci nespat. Co se bude dít? OK. Tak. Teď mám tady pec. A když si udělat dveře. Normální dveře. Jo, já si můžu dát. Krása. Jo, to není taková krása. Už se smíváte, že? Jo. Your name Steve 8679. Kurník. V noci se budou dít hodně zajímavé věci. Já si jdu vykraftit postel, abych si tady udělal nějaký respawn. Tak, krása. Bílá postel, nádherná. OK. Halo? Co se stane, když píšu? Hello? Odepíše mi někdo? Nevím. Hej, já se jdu vyspat. A dobrou noc. Krása. Co to bylo? Kdo si tady ukrk? Bro, co to sakra? Je tady někdo? Halo? Jo, tady je velký strom. Mě strašně láká ten Pillager Outpost, ale... OK, to je obrovská jesky. Tam jsou irony.
Tak, hezky v klídku si natěžíme 5 ironů. Tamhle jsou další. Mám tam jít, dámy a pánové? Tady jsou. Mám nějaký... Jo, mám kámen. Kde jsem vzal papír? Jako... Vážně jsem si toho nevšiml? Já jsem... Jo, jasný! Tak já zdrhám. V pohodě, nic se neděje. Já si tady vezmu jenom kravičky a budeme v pohodě. Zatím ale jenom píše srap. A ani nemá jméno, takže... Jsem na serveru? Nejsem? A proč by to tam... To je divný. Bych chtěla aspoň 7 kůže. Jo, tohle vím, co s tím udělám. Naschledanou. Krása. A... OK. Koňu taky mám pocit padá kůže, takže... Ale zatím mi nepadla. Jinak hraju to na verzi i na 20.1, protože na jinou verzi to nejde. O 2 kůže. 10 kůže. Nice. Tady, vajíčka, to bude moje zbrání. Abych mohl... Krása, tady nikdo není. Takže já jdu zpátky. A... Možná... Doufám, že to jsou zvířata asi, jo? A... Jasný, tak rychle do domečku. A možná bych šel těžit. Možná do té jeskyně. Já jsem to přešel. To je tak nenápadný tohle. Takže já si jdu udělat rozhodně kalhoty. To vždycky si dělejte, dámy a pánové, určitě nejdřív si dělejte chestplate a až potom kalhoty. A jdu vypéct tady pár... Hele, já mám ještě 5. Tak já si dám helmu. Tak, skoro za chvilku budu reálně full, ne iron. Hele, já si budu potom moct udělat i boty, takže budu full. Já si jdu udělat každopádně štít, to je základní. Ještě zastavím dveře. Tak, 2 ingoty, no. Co myslíte, dámy a pánové? Můžu dělat sekeru? Nebo boty? To je se těžký rozhodnutí. Hele, dám si boty. Tak, krása. A dělám si pár styků. A půjdu do kejvky. Tak. Takže to tady nechám. Hej, víte co? Já si dám míru mluvnou nebo peaceful, protože nechci tady, aby na mě to, nějaký creeper. Ježiši. Co to je?
Někdo si tady zpíval. A někdo tady chodí. Proč reálně používám? Já jsem idiot. Myslíte, že tam skočím? Jo, sem skočím. Možná by to chtělo... Kdo klepe? Jo, tam skočím. Tak. Tak, jdu si dát ještě styky. Reálně ten netopír je takovej chlupák. Reálně já se bojím. Já tady slyším reálně normální zvuky v Minecraftu. Já už se reálně bojím. Hej, tady irony. Kdybychom našli diamanty, to by bylo dobrý. Ok, tak zatím samý rovnolovný. Kde to sakra?